Zdravím dámy a páni, vítám vás u dalšího na remake. Takže naposledy jsme měli smetánku, kde umřel konečně Morello. Takže uvidíme, kam se ještě posunem dál. Tady této mafii a rodince Salieriho. Intermezzo, 1938. Ten fantom jste vy. Šel jsem po vás celý 3 roky. Tohle je doživotí, Tome. Možná i křeslo. K čemu chlapco štípe lístky? Chcete toho, kdo je rozdává? Jo, takže o tomhle to celý je? Nabízíte mi Salieriho? Ty do nový knihy. Co Frank ukrad? Ty mám já. Salieriho pošlou do lochu na věčnost a můžou být vaše. Ale jen pokud se domluvíme. Moje rodina Zadona. Poznáváte někoho? Koukněte se znovu. Ten dědek je Don Pepone a ti dva mladší Morello se Salierim. Jo. Už to vidím. To může být tak 1920. Duben. Morellova svatba, Salieri mu šel za svědka. Bože, to jsou děcka. A současně Peponeho mafiáni. Co se stalo? Proč si dva nejlepší kamarádi začali jít po krku? Nevím. Oni byli kámoši? To, co nevíte, by zaplnilo celou Chrysler Building. Ve 22. se Pepone utopil v jezeře. Aby nebyly problémy, souhlasil Salieri s Morellem, že si město rozdělí mezi sebe. Jo, to jsem slyšel. Co já s tím? Díky jejich přátelství to mělo klapat, jenže nebyl v tom žádný rozdíl. Po Morellově smrti Salieri celý zářil, jako by mu patřilo celé město. Já byl hlavně rád, že ta válka skončila. Jenže pak jsem začal trochu přemýšlet. Čemu? Byly Morellovi všechny ty prachy, když ho neochránili ani přede mnou. Před posraným taxikářem. Zařídili mu jenom jedinou věc. Obří terč přilepený na čelo. A tahle myšlenka se mi pořád točila dokola hlavou, dokud jsem se jednoho dne nekouk do zrcadla. A ten terč jsem tam uviděl taky. Přímo tady. Aspoň jste mohl bulit do 100 dolarovek. Toho dobrýho života jsem se jen tak zdát nechtěl. Jen jsem si říkal, že jsem chytřejší než Morello. Že se jednou neotočím, jen abych tam viděl Paulího nebo sama s nataženou pistolí. Když jste na ulici, kde bojujete skutečně o život, tak takový věci nevidíte. V tu chvíli ten chlap vedle vás není jen parťák, ale váš bratr. Za bráchu byste někomu rozpáral břicho, ne? Jenže v noci, když nemůžete usnout, tak přemýšlíte, co si to s Donem za tím barem špitali. A jestli vás nejlepší přítel náhodou nechce zradit. Volební kampaň 1938. Problémy? Ne, šéfe, vůbec žádný. Máš pro mě ještě něco?
Paulího je nějaká lehčí. Moji je něco navíc, aby se to vyrovnalo. Chodíš si někdy zaplavat? Jo, párkrát jsem byl na pláži. Když jsem znal pár chlapů, co si s paničkama vyrazili k jezeru. Dali si pár piv, trochu se pobavili a pak si jeden šel zaplavat. Doplaval do prostřed jezera, kde zjistil, že mu došla pára a nemůže se vrátit. Začal volat o pomoc. Ten druhý chlapík, to byl dobrý plavec, skočil do jezera a chtěl kamaráda dotáhnout na břeh. Ale ten první chlap, co nepoznal, že na tu hloubku nemá, spanikařil. Popadnul ho za krk a oba zmizeli pod hladinou a už se nevynořili. Pauli je tvůj kamarád. A já vím, že si mu oddaný. A toho si vážím. Ale jeho účty už mi nikdy neplať. Dobře, šéfe. Výborně. Teď si musíme promluvit o Turnbullovi. Kandidát na guvernéra? Ten. Neustále žvaní o tom, jak se chce došlápnout na naše obchod. Tak to je vtipný. Vždyť na kurvách utrácí víc, než Pauli se samým dohromady. Mám ho jít navštívit? Nabídnout mu spolupráci? Ne. Pokrytcům se nedá věřit. Musíme jeho kampaň zarazit takovým způsobem, aby nikoho dalšího něco podobného už nenapadlo. Vinny už má nějaký plán? Samozřejmě. Turnbull má u Central Islandu shromáždění. Vybral těžko přístupný a otevřený prostor. Z věže staré věznice budeš mít na celý meeting krásný výhled a Turnbullovi přidáš třetí oko. Tak dobře. Zajdu za Vinnym pro zbraň. Nezapomeň, máš jen jednu ránu. Když mineš, hned ho stáhnou mimo. Jsem nejlepší střelec. Jinak byste teď se mnou nemluvil. Věřit to. Okay. Jdeme za Vinnym se teda pro nějakou, určitě nějakou OP sniperku. Dámy? Pro tu tvoji ženskou je tě škoda. Víš to vůbec? Ale ten o nás ani nezavadí. Je to slušňák. Tak trochu. Ahoj, Tome. Šéf říkal, že pro mě něco máš. Dostal jsem zásilku od chlapa z Fort Stanmore. Salieri chce, aby tohle šlo jak po drátkách. Takže žádnej cirkus, dokud nebude provrtanej. Malej Tony ti na místě nechal podobnou. Takže nahoře ve starý věznici? Jo, rodina je s tím místem dost spjatá. Teď tam ale žije dost grázlů. Tak si dej bacha. Malej Tony dal tu pušku pod zámek v pokoji s výhledem. V nejvyšším patře. Už mám těch jeho keců v novinách pokrk, tohle město je naše. Mezi oči, jasný? Musí se dostat dovnitř a pak ke strážní věži. Horní patro je zamčený, tak k tomu máš ten klíč. OK. Jdeme na to. To je zajímavý. Poprvé vyjíždím úplně pro sestrážku. Třeba zatrub blbečku. Pora. Tak, kam pami se to žerem teda v tom případě?
Tu nějakého světla. Nice. Drift. Tak. Máme palisajty. Že chceš do strážní věže a dal mi prachy, abych ti to označil. Chodí se tam kanálama, jinudy to nejde. Stačí jít pořád za nosem. Okej. Okay. Máme tady. Hej, ty tam! My se odsud nehneme! Tak si dej odchod! Takže žumpou, paráda. Tak určitě. Je servý bez nemovické značky, takže počkat ještě jednou. Takže. Já musím jít přes ty grázle, viď. Dobrou noc. Co si tady? Ah, jasně. Okay. To je nějaká rovačka. Proč nás nenecháte na pokoji? Dobré, poseď. Tohle je náš domov. Co pak to nedokážete pochopit? Neberu. To si ty cajte. Máš smůlu, dovnitř se nedostaneš. Bezpečnostní postupy. Vesnice Lost Heaven, Central Island LH. Vstupní a výstupní postupy. Od dnešního dne 1. června 1907. Povinnost dodržovat tyto pokyny. Za prvý, požadovat doložení důvodu návštěvy. Za druhé, zjistěte přítomnost strážních před i za zabezpečenými dveřmi. Za tři, zatažením zapáku odmítněte a otevřete dveře. Za čtvrté, urychleně zjistíte opětovné zajištění dveří. Svoj ženský? Poradit? Kudy na strážní věž? To musí skrz hlavní vězenský blok. Je to tam ale zamčený, kvůli federálům. Díky. Dávej si tady bacha. My se o svoje lidi staráme. Jasné. Je munice. Ale já jsem fůl.
jeho syna. Davide! Davide, kde jsi? Bez nevím. Davide, jsi to ty? To jo. Tak jeden down. Máte moc kecu, hoši. Takže tak další down. Ještě někdo nějaký problém? Očividně ne. Tady je nějaký česáček. Spíš tady. Jak pak se tam asi dostanu? Hello? Jak to běže tímto si to otevře? Yes. Paráda. Co kurva je? Je pryč. Myslím si, že to se nestane. Myslel jsem, že vás na vystěhování bude víc. Jak daleko je strážní věž? Kousek. Výtah nefunguje, ale můžeš to vzít po schodech. Paráda. Guard Tower. To bude tam klíč, ne? Jasně, že jo. Boy. Tak si to dáme asi do kulečka, ne? Jasně. Jam. Máme ho tady. Hlášená střelba na Tenbolově shromáždění. Tak. Teď z věznice, to se tak řekne, že jo? OK. Další časáček.
Věznice Los Heaven, Central Island LH, seznam poprav na elektrickém křesle, 29. dubna 2020. Tady jsou jenom nějaký jména. A většinou to byly koukám vražda jedna loupež. Šéf říkal, že byl mrtvej na místě. Okidoki. Takže v pohodě. Zadržte všechny, co najdete. Policajti. Jsou tady policajti! Musíme hlavně opatrně. Stejně se zase vrátíme, vy šmejdi! Tady nemůžu. Tam přestal na toho policajta. Tam! Kryju se! Střílej! Kolik jich tady je, tyjo? Určitě ten bod bude, jak tady padám dolů, určitě. Zadržte všechny, co najdete! Policajti! Jsou tady policajti! Stejně se zase vrátíme, vy šmejdi! Ještě několik hodin se budu kopat do prdele. Ježišmarja. No. Takže pokus číslo 3. Pohodě, jenom stres. Dáme. Zadržte všechny, co najdete! Policajti! Jsou tady policajti! Stejně se zase vrátíme, vy šmejdi!
To je dobré krytí. Au. OK. Lékárnička. Zde nic tu nic. Tady byla nějaká brokovnice. Tak. Takže máme nějaký munivo. Munivo, ty vole. Jaký je název. Značka zelená. Tak jdeme. Tady už jsem ale vybíral. WTF? Plundrujou to tady na kaši! Oh, 4 hvězdy. Na hned. Zdej se, jsi obklíčenej. Nemůžeš utéct. Venku jsou policajti z celého města. Turnbull byl dobrý chlap. Slyšíš? Dobrý chlap. Nemůžem to vzdát. What?
půjdete, hoši? Ještě jeden? Pokčem. Nice. Kde byla lékárnička? Ale kde tady? Uvidíme, tady jsou ty dva zprasený. OK. Tam dole asi hlídkuje někdo. Co tudy? Nebude to bolet trochu? Pohoda. Hejda. OK. Vezmu tudy, ne? Ježíš to mé. Tak seš mentál? Nebo jo? Jeden pode mnou, jeden je tamhle. Au. Fuck. No, tak už uvidíme, no. Odkud budeme mít checkpoint. Nejde to nějak safe? Oni tady nejsou. Oni to nejsou. Ještě
Aha. Je pryč. To je polet toto. Nějakou káru? No tady radši pro jistotu nic nejezdí, že? Ja, oni jezdí akorát. What the fuck? Jak to bylo zatarasený? OK. Dojeď domů. Já jsem tady, tady je domov. Pohoda, no stress. Já si stupnu taxíka, nebo já nevím. Je fakt žádný auto, prosím. Vidím káro. Vím, že tady nebude někde nějaký strážník, ty jo. Vážně. Pohodička. To jsem mohl taky ukrásně z takovýhleho. Ne, nic nevadí. Nikdo mě nepozná v tomto autě. Takže co? Co tady dělá ten... Ta popelnice, ty. Tam je to udělaný fakt dobře. Ta grafika. Pohodička. A mě dobrý. Ta hra. Tak. Jdeme přes Marašala Bridge. Trochu zrychlíme. Před náma fízlové, táme to za tady tím autem hned. Kam jenom byste jeli, že jo? Se divím, že nic, jo? Půjde, tomu stres. Tady se nic nestalo, není žádný problém. Tak, už jsme skoro doma. Tam jedna zatáčka, pohoda. OK, tak dvě. A jsme home. Slyšel jsi o tom Turnbullovi? Byl to prý křivák na druhou. Tady se píše, že bude pamatován jako bojovník za prosazení 19. dodatku. Riskoval kvůli tomu celou kariéru.
A který, že to je? Ženský volební právo, ty pitomče. Dal mi právo volit, Tome. Dal ho i svojí ženě a 6 dcerám. Nikdo zřejmě není jednobarevnej. To ne. Musím do práce. Tome, nedělej nic, na co bys nebyl pyšnej, rozumíš? Na to už je nejspíš pozdě. Tak, máme za sebou volební kampaň, takže já doufám, že se vám dnešní díl líbil, můžete odepat, zanechat komentář, číst jen se své přátelé a nechat vás cíl pro vás jít do další kapitoly. Reload!